A já vás vítám u pokračování mého Let's Play hrou Half-Life. Tady vidíme, že po nepovedeném testu je tu spoustu mrtvol. Tady se jeden vědec snaží oživit ochranku. Tady mi vědec děkuje, že mám ten záchranný oblek, že mi zachránil život. Takže všechny telefony jsou odpojený. Bacha, bacha. Vítej tu blesky. Tak. Pokračujeme. Jsem se teleportoval nějaký kráb. Takže teď jsme si sebrali páčidlo. Zavoláme si výtah, ten se právě teď zroutil. Co jdeme pro baterii, tak už máme. Takže musíme jít s žebříkem nahoru. Tady pomůžeme strážnímu zabít zombie. Taky druhou zombie. Chcípni splozence pekel. Pojď se mnou, tak. My jdem, tady vidíme další mrtvoly. A dvě zombie. Já ti pomůžu, abys tam nebyl sám. Dobrý. Já jí má tím páčidlem, aby už umřela, tak. Ano, jsi fakt dobrý. Strážnej. Tak, už se jdem podívat. Zdám si kolu, tak. Co tady rozmydlím? Další mrtvola. Co si pro baterii? To jdeme pryč. Strážný na mě čeká. Tak. Jdeme dál. Tady je poplach. Jsme teď vypli. Tam vidíme vědce, jak... Ten teď spadnul. A máme náboje. Bacha, je tam krab. Tak, zabijeme kraba. Musíme se zmizet. Koukáme, co jeden vědec dělá.
Zabijeme tu krabá. Tady vidíme zmutovanou zombie. Tak. Máme pistoli. Musíme zabít tady ty příšery. Jdeme dál. Vydajte příšery hnusný. Zabijeme krabá. Nějaký pes, nebo co to je? Nějaký mimozemšťan. Tak. Chcípni zombie! Tak. Zabijeme krabá. Jdeme dál. Tak, jsme to tady rozmydlili na hadry. Zabijeme zombie. Musíme najít nějakýho vědce, který by nám to otevřel. Pojď. Děkuji vědec, já nevím, jak to říct. Tak už tady můžeš zůstat vědce. Pokračujeme dál. Pokračujeme dál. Zabijeme ty kraby hnusný. Tak. Jdeme výtahem dolů. A kraby sem lítají. Bacha na ně. Stačí se jim vyhnout. Vidíme, jak sem lítají kraby. Pachalnější útočí. Tenhle mě napad. Zabijeme kraby. Tak, jdeme dál. Vybíráme si tu náboje. Jsme zabili toho psa.
Tady je nějaký prase, nebo co to je? Jdeme dál. Vidíme, že jsme si sebrali baterii. Zamíníme barnakle. Tady vidíme, jak prase utočí na kraby. A teď jde po mně. Snažím se ho zabít, už je po něm. Jak, lezeme žebříkem dolů, jsme tady. Tak. Jdeme dál. Teď jsme vlastně v sektoru B, sektor C jsme už opustili. Sektoru B jsme poprvé potkali psy, a to prase. V sektoru C jsme potkali kraby. A jdeme do sektoru D. Jdeme výtahem nahoru. To je pro dnešek všechno, ahoj.